Tak dobrý den. Já budu vyprávět, mě strašně překvapilo, že jsem byla pozvaná na Pečakuču na starostlivé plánování, když my děláme intervence. A vlastně jsem si řekla, že je to úplně skvělý. My děláme intervence do něčeho, čemu já říkám Real Life Co-Design Laboratory. Takže to je to plánování v reálném čase skrze reálný život. Tady je trošku jako, jak my pracujeme, my máme prostě spoustu těch stakeholderů, ty vypracují svoje minimapy svého vlastního vesmíru, pak v gigamapách hledají nějakou synergii, to my postavíme jako intervenci do toho reálného života a pak je reflexe. Tady je taková gigamapa, jak to vypadá, když se to splánuje, tady jsou takové ty minimapky a jako uprostřed je ta intervence. A tady každý ten stakeholder si vypracuje vlastně jako svoje detaily, takže to zoomuje dovnitř a ven. Tady je, jaký bordel může nastat, když se to dělá s komunitama, je to úplně super. to se pak musí utřídit a musí z toho být nějaký výsledek. To se nikomu nechce věřit, co? No, ale potom jako právě s tou intervencí jdeme do té laboratoře reálného života, spolu navrhovacího. Tady to fotku strašně ráda používám, protože tady ta tanečnice spolu navrhuje tu performanci toho pavilonu. A je to, nemusím toho moc vysvětlovat, je to každému jasný, že jo. Ona prostě tady to kos jako spolu navrhuje. A ten kos nám vysvětlil, že ten pavilon je skvělý městský mobiliář pro jako mezidruhovej, zatímco prostě všichni dávají takový ty jehlice do oken, tak tady ten kos si tam sedal a chodil se tam sedat každý ráno. Teďka bych chtěla říct, že ty naše intervence jsou jako hyperobjektivní a hned se k tomu dostanu. Tady to je krajinná ekoložka Kateřina Zímová, která učí dělat seed bomby s medonosnýma rostlinama. Děti v místě naší intervence. A tady to je ta intervence, to je responsivní hmyzí hotel. On je zajímavý tím, že opravdu podporuje biodiverzitu, protože to je můj výzkum o responsivním dřevu. A tam každá ta kojička nabízí jiný klimatický prostředí a diverzita klimatu znamená taky biodiverzita, jak nám ta Kateřina vysvětlila. A pak právě tenhle ten hmyzí hotel je skvělý fast food restaurant pro ty jako druhy, co tam žijou, jako netopíři a ptáci. Ono se to musí dělat, tyhle ty intervence, trošku blízko těm biokoridorům, protože jinak vám tam nikdo nepřijde. Tady to je netopír, který tam žije. On tam přelítává právě. Tady ty netopíři, ty si tam jako právě jenom tak jako zobnou a jdou dál do parku Havličkových sadů. Ale ty ptáci tam žijou, ty netopíři tam jenom migrujou. Tady to právě tam dáváme jako QR kódy, jako aby to bylo generativní, aby to mělo smysl, protože jeden hmyzí hotel, co to je, jak když plivne, že jo. Takže my tam dáváme QR kódy s DIY receptama, aby ty lidi jako ty hmyzí hotely dělali taky. A pak jsme teda začali spekulovat, jaký by to bylo jako ještě jako o takový jako mezidruhový ekonomii, co kdyby jako motýl byl placený za to, že vám opiluje rajče, nebo to zrovna neopiluje, to je jedno, ale potom si může právě zaplatit, že mu uděláte ten DIY recept. Tady to jsme začali už přemýšlet o tom, jak by to bylo, aby nemuseli jednat lidi za toho motýla, tak jsme začali trénovat image recognition, aby rozpoznala, že jako opilovači opilujou. No a moc daleko jsme se nedostali. Tady teda jako tomu děláme PR, ale protože zjistili jsme, že nemáme dost obrázku jako s tím natrénovat tu image recognition, tak spolupracujeme s mýma kolegama z Cardiffu na takový citizen science aplikaci, který my děláme PR, dáváme tam ty jejich QR kódy, tady je. A my vlastně sbíráme, teďka žiju v Německu, tak v Německu, kde právě žiju, tak jako děláme tomu promo a ty lidi nám sbírají ty opilovače, když opilujou.
a my trénujeme tu image recognition, ještě moc daleko jsme se teda nedostali. No a tady to je teda další náš zásah, který už jako dělá i ty budky pro ty netopíry. Tady je strašně důležitý, že ty naše zásahy jako jsou na zdech. A proč oni jsou na zdech? Protože ve městech není dost místa na to, aby se tam udělaly parky nebo takhle. Takže my jako se přibližujeme k nějakým těm biokoridorům a biotopům a vlastně intervenujeme na současné architektuře. My jsme tedy jako na Stuttgartské univerzitě všichni říkali jako impossible a my jsme se výborně jako zavděčili, všichni nám to odklepli. A tady je to, jak to krásně kvete, když nám to všichni odklepnou a když to všechno správně roste a děláme ty jako zahrádkářský eventy, který jste viděli na tom předchozím slajdu. Tady to je strašně stará gigamapa, kterou jsem kdysi udělala. A já jsem si seřadila projekty a vlastně jsem tam seřadila takový jako aktéry a jako, říká se tomu opportunistic use, jako, že nemáte židli jako objekt, na který se sedí, ale že třeba na tom kámeni se sedete taky. Tak jsem vlastně zjistila, že čím víc těch aktérů, tím výhodnější pro člověka. Takže co je neantropocentrický, je vlastně antropocentrický. Že děkuju. Jestli vás to zajímá, tak si můžete číst moje vědecké publikace na ResearchGate.